Calderón. Don Omar, los bandoleros. Čau lidi, já vás vítám u sledování dalšího ze svých videí. Dneska se podíváme na Sinous V80 od Vesmeku. Další plasták, pojďme se podívat na stůl, jak to vypadá, jak se to ovládá a tak dále a tak dále a pak si ho zase zdrbneme. Tak pojďte. Sinous V80. Ten nám přijde v takovýhle černý papírový krabici. Samozřejmě tohle je jenom přebal. Na přebale vidíme reálně vyobrazený zařízení tak, jak nám přijde. Samozřejmě s logem Avatara, který nám zaručuje updateovatelnost firmwareu. Tak, se zaručuje pouze popisky, jak říkám, přebal z boku, jasný, odkazy na stránky, logo Vesmeku, nebo spíš nápis Vesmek. Dáme si to pryč. Teď, co máme všechno v krabici? Nesmí chybět těsnění pro atomizer, USBčko pro nabíjení a update modu, chytrý kartičky, návod samozřejmě už i v češtině, za což chválím Číňana, nicméně dáme ho pryč, jednoduchý, tady jako nic moc nehledejte. Atomizer a náhradní tovární hlava, já už jsem ji samozřejmě používal, a samotný modík. Tak, modík si zatím dáme stranou, koukneme se, co tady máme vevnitř ještě, co se týká atomizéru. Tak, je neposlušný. Tovární hlava o odporu 0,27 ohmu, použití 30 až 60 W. Samozřejmě nejlíp mi fungovala při nějakých 45-50 W. Sami si můžete všimnout, jak velký jsou díry pro přísun likvidu ke spirále, nebo respektive ke spirále, k pletivu, který máme vevnitř. A slouží k odpařování likvidu. Nicméně, tady doporučím u této tovární hlavy používat likvidy v poměru 70-30 ve prospěch VGčka. Při řičích se mi stávalo to, že ta hlavička prskala. Možná jenom vadný kus, ale prostě takhle by to fungovalo. Nicméně k podání chuti já se potom dostanu nahoře. Potom máme v balení samozřejmě MTL-kovou tovární hlavičku, kterou my si zakápneme a ochutnáme si, jak zní. Chutná samozřejmě o odporu 1,3, použití 8 až 14 patíků. Tady už máme klasickou, já vám to mířím trošičku jinak, jinám, tady už máme klasickou spirálu. Tak, dáme si to dolů, standard, základna, jo, ovládání přívodu vzduchu, na klik, teďka s tím nebudu otáčet, až to budeme mít na se skládání dohromady. Každopádně mám tady velkou díru pro DL-ko, pak dvě malé dírky pro MTL-ko. Dál skličko, tohle z toho celý jeden kus. Jo, není to delrin, není to nic podobného, je to transparentní plast. To znamená, že používat nebo nepoužívat nějaký agresivní likvidy. Jo, narušíte si tím strukturu a může se stát, že se vám to rozpadne. Nicméně existují čtyři verze těch atomizérů, a to dvě 2 ml, jedna se zámkem, druhá bez zámku. Zámek, tak jak známe, povytáhnu na ústek a můžu plnit. Jo? Já tady mám verzi 3 ml bez zámku. Jo? Tak, šup, zacvaknu, se skládáme to dohromady. Tady není moc o čem. Je to pořád to stejný kolečka. Atomizér na tovární hlavičky. Nic moc se nemění ze spoda, samozřejmě pevný center pin. Jinak tenhle ten kroužek je z hliníku, celá potom základna atomizéru je z nerezu. Tak, vložíme si tam pár kapek, než tam máme skličko, ať se nám to necucne. Pěkně do všech. Durek, likvid 50/50, tak to má vypadat, tak to má být, jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Ale hlavně jsem zvědavý taky na podání chuti. Tak, teď ho jenom odsvaknu. Vemu si likvid. Vidíte, že ta dírka pro plnění je obrovská. Nalejem ho zhruba do půlky. Šup a necháme ho alespoň 5-10 minut odstát. A teď se koukneme na ten vzduch. Jo? No tak. Tam dvě zarážky, on jde trošičku stuha, přece jenom ten atomizer ještě není vychozený. Úplně zavřený je... Takhle. Úplně zavřený. Jedna dírka, dvě dírky, anebo potom
díra velká pro DL-ko. Tak, to by bylo k tomuhle. Tak, malý šikula z transparentního plastu. Kdo by neviděl, co to je transparentní, je to průhledný. Tím pádem já vidím na čip, vidím z části i na baterii, de facto ten mod je celý průhledný. Nicméně dvě ovládací tlačítka, minus plus, USBčko pro nabíjení a update, velký fire tlačítko, respektive žhavící. Nahoře 510 závit, průměr 26 mm, tady už si můžete všimnout, jak to mám odrbaný od atomizéru toho, který máme v balení. Jo. Znamená povrchovka nic moc u těch kovových částí ze spoda, potom samozřejmě otvor na baterii 18650, kde smí chybět odvětrání. Dvířka sedí poměrně slušně, pokud tam mám baterii a já si ji tam dupnu, dáme si tam stylovku, šup, spajdy dovnitř, pokud tam mám baterii, tak se ani nehnou, což je dobrý, to je paráda. Jo, vidíte, že vidím baterii i vevnitř. Tak, moc se nám rovnou zapnul, úplně nevím, proč mi tam skočilo hnedka TCčko, ale budíš. Jak se ovládá? Samozřejmě pěti klikem zapnu, vypnu, nebudu ho zapínat, vypínat, zbytečný. Trojklikem se dostanu do menu, raz, dva, tři. Menu NERES, tři paměti, paty, bypass, teplotní kontrola pro nikl, titan, NERES. Já si skočím na paty. Šup. Nemáme atomizér. Ovládání jasně nahoru do 20 W po desetinách. Potom, to je docela uchylárné, jak to lítá. A hrozně blbě se to trefuje, ale budíš. Maximálka samozřejmě 80 W. Pokud podržím minus a žhavící tlačítko. Samozřejmě tilt on. To znamená, že nám přestane svítit displej v momentě, kdy začnu žhavit. Tak, pokud podržím plus a žhavící tlačítko, můžu si přehazovat dole hodnoty, to znamená dolů potahu, pufy a ampéry. Tak, necháme si tam ampéry. Pokud podržím tyhle ty dvě, tak jako je standardem u joytechu a podobně, zamknu si je. Přehazování hodnot samozřejmě. Fire tlačítko pořád pojede, abych zamkl celý mod, musím ho vypnout. Tak. Přehodíme se na teplotní kontrolu. Raz, dva, tři. Šup, šup, šup. Teres. Jak nastavuju? Tady jedu pěkně po pěti, to se mi líbí. 310 až 100 patů, 100 W, 100 stupňů. Pokud chci zamknout nebo odemknout odpor, podržím plus, podržím fire. Odpor se nám odemče. Pokud chci přehazovat nebo nastavit si vaty, raz, dva, tři, čtyři, přehodím si vaty tak, jak budu potřebovat. Já si tam nechám 19, protože už tady mám nachystaný atomizer, kde je? Tady mám nachystaný atomizer, rovnou si ho vyzkoušíme. Čup, kolik nám ukáže odpor, 0,83, dobře, zamkneme si odpor, máme zamčeno, dáme si tam vatu. Pak máme nějakou vatici, nějakou použitou vatici, je to tady lítá, což samozřejmě nevadí. Dáme si tam vatici, šup. Pak máme zamčeno, hodnoty nastaveny taky, tam jako není moc oči, trošku si to zakápem. A jdem, šup, šup, šup. Ten protek. A jsme na 10 vteřinách. Vatu máme odpařenou, nicméně tohle je napálený likvid, trošku špinavá spirála, vatu jsme nezapálili, TCčko je, už bych vám utekl z záběru, TCčko máme samozřejmě funkční, zkouším ještě na suchý vatě. Půjde do hnědá. 10 vteřin uplynulo, šup, vata nám samozřejmě zčernala jako prase. Ale vatu nezapálil, jo, to testečko je tady, má, nebo je tady, má obrovský rezervy, jo. Uvidíme po updateu, slibují ho, uvidíme. To bylo k ovládání jako takovému, já jsem našel byl atomizer, který tam
mám k tomu určený. Šup. Šup. Raz, dva, tři. Ježišmarja. Hodíme se na vaty, přehodíme se na nějakých 10 vatíků, to by mohlo relativně stačit. Nebo 11. Zamkneme si tlačítka. A je to. Tak, ještě to se dostanu k tělu. Jestli se dobře díváte, tak tady je to krásně zakončený ten plast, vlastně dotažený do vrchního dílu. Na úkor toho, nebo naopak tomu, dole je plast zároveň s tím šáskem, vlastně přetažený přes něho s šáskem od dvířek, což je obrovská škoda, protože v případě pádu první, co bude, nebo co se mi rozbije, tak bude ta hrana plastová, která tady je. To znamená jeden pád, jeden mod. Asi tak bych to viděl. Nicméně já jsem slyšel nějaký řeči o ostrosti hran, o pořezání a tak dále. Samozřejmě je to plast nějakým způsobem zakončený, ale že by se o to člověk řízl ani náhodou. Jo. Tady je prostě obrovská škoda, že ta spodní strana není vlastně, jako jsou tady dvířka, dotažená jenom po lem, tak jako je ten vršek. Jinak, nosil jsem ho všude možně, zajímalo mě, jestli se ten plast podrápe, samozřejmě je to poměrně kvalitní plast a nemám na něm ani škrabanec, což je dobrý. Tak, máme nachystaný MTL-ko a můžeme jít zvesela nahoru. Tak pojďte. Závěrečný vyhodnocení. Pojďme se podívat na plusy a začneme od zhora pěkně od Atomizeru. První plus, jednoduchý plnění, 4 varianty Atomizeru, bacha na to, 2-3 ml buď s pojistkou nebo bez pojistky, to jsme si ukazovali všechno na stole. Takže znova plus, jednoduchý plnění, tady ovšem bez těch pojistek mám obavy z toho, že se to časem vychodí a nebude to držet tak dobře, jelikož to sedí na plastu. To je takový malý minus, který bych měl k Atomizeru. Už malinko zabrušu, kam jsem nechtěl, ale budíš, pak to samozřejmě nebudu zmiňovat. Jinak, dvojí ovládání vzduchu, jak na DL-ko, tak MTL-ko, mám tady DL-ko. Poměrně vzdušný, když ho utáhnu ještě na jednu dírku, tak ještě by to chtělo trošičku utáhnout. Je to vzdušnější MTL-ko, aby spíš člověk pochopil, o čem to je, ale vzduch ovládání na zarážku, za mě dobrý, k fungování ovládání vzduchu a plnění nemám de facto co víc říct. Teďka se podíváme na hlavičky. Jak MTL-ko, tak DL-ko poměrně slušně podávají chuť. Potom žádná. O DL-ku už jsem jasně řekl, používat Liquidy 70-30 a běž ve prospěch PGčka. MTL-ko zvládá v pílu 50-50 bez prskání. To by bylo k tomu. Jinak Atomizer jako takovej skličko, není skličko, je to transparentní plast. Bacha na to, to znamená agresivní likvidy, těm se vyhněte úplně. Tím Atomizer úplně odsouvám z minusu, krom zavírání, otevírání a vlastně vyhýbání se agresivním likvidům, nemám už de facto k němu co říct. Tak. Jdeme k modu. Mod. Příjemný tlačítko na klik. Dvě ovládání, tak jak jsme zvyklí, standardně od Vismeku nebo od Joytechu, jak kdo chce. USBčko nabíjení až 2 amperama. Pecka, takže rychlý nabíjení. Jednoduchý menu. To je další plus. Celkově dobře zvolený materiál, co se týče plastu. Příjemný zpracování. To by bylo tak nějaké vše. Funkční TCčko, jasně. Aby jsme tady nebyli dlouho, jediné, co já jsem vám neukázal a co na stole, což já se omlouvám samozřejmě, tak je to 8 hran, jo, to je jedna věc, ale druhá věc je, že tady vlastně v té ploše, úplně v tom boku, ten plast nedolíhá úplně až na to šásko, nebo k dvířkám, což je vcelku logický, potom by se tam ty dvířka dali blbě dávat, takže se mi může stát, že se mi tam bude chytat bordel, pokud budu nabíjet stále v modu. Tady bych se toho nebál, čipy od Vismeku jsou poměrně dlouhodobě ověřený. Takže
to by bylo asi tak plusům, vypadá dobře, dobře se drží. Příjemný power management, funkční TCčko, to už jsem všechno říkal. Teď se podíváme samozřejmě na minusy. Já si bavnu. Minusy, pryč s tím. Minusy, minus. Kolují takový zvěsti, že tlačítko, jelikož je to poměrně velká plocha, má vlastně tvar T-čka, tak se brzo vymačká, nevím, tady se mi to ještě nestalo. Pokud budu spínat jenom nahoře nebo dole, nebudu spínat po celé ploše. Je to vcelku logicky, vymačká se mi na jednu stranu, pak to nebude fungovat, jo? Je to de facto trn. Další minus, který bych k tomu měl, to už jsem říkal na stole, je vlastně celá ta spodní hrana. Tam je obrovská škoda, že to šásko neudělali tak jako tady nahoře. Jo. V případě pádu holoseka. Jeden pád, jeden mod. Bohužel, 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 to se mi na tom opravdu nelíbí. Já jsem měl obavy z toho, když jsem ho dostal poprvé do ruky, že ho rozfláká. Já prostě musím zákonitě rozflákat. Samozřejmě nestalo se mi to. Vzhledem k tomu, kde já mody přenáším, a to abyste měli představu, jak u mě vypadá testování povrchovky, třeba u modu, tak mám krosničku a vzadu máte, nebo z boku jsou dvě kapsy na pití, na flašky nebo na cokoliv jiného. Do toho dám třeba tři mody vedle sebe a takhle se testuje povrchovka u mě. Většinou to vydrží, většinou nebo občas se stane, že když ta povrchovka je opravdu špatná, tak samozřejmě odchází, je okamžitě poškrábaná a tak dále. Tady by to byl případ poškrábání plastu. Plast poměrně tvrdý, troufnu si říct, že něco vydrží. Tak, to by bylo asi tak k tomu jinak. TCčko je sice funkční, má rezervy, ale co se mi občas se mi stalo při použití atomizéru s krátkým závitem, tak občas nechtěl komunikovat. Uvidím, zkusím ho potom updateovat, když tak vám to hodím pod video, jestli se to zlepšilo. Každopádně dal jsem tam jiný atomizér s delším závitem a neměl jsem s tím sebe menší problém. To by bylo tak asi tak k minusům. Jinak, co se týče funkčnosti, asi minus nějaký zásadní nemám. Krom toho spodku, v případě pádu, že se rozseká, tak asi nějaký zásadní velký minus mít nebudu. Jinak, tohleto je ideální věc pro začínající dámy. Takovýhle kit. Hele, funguje poměrně dobře, když to shrnu, abych to opět zase nějakým způsobem vyhodnotil. Funguje poměrně dobře. Dobře se ovládá, jednoduše. Hrozně rychle to člověk pochopí. Další věc je ta, jo, ještě jednu minus mám, pardon, úplně odbočím, povrchovka tady u toho stojí prostě za hovno, jo, tady se nebudu o tom vůbec bavit, to zařízení stojí de facto pár korun v uvozovkách, ale jako začátečnický setup pro dámy je tohleto ideální. Když to hodíte do kabelky, vyhážete půlku píčovin, tak se vám ani nestane to, že byste to nějakým způsobem rozflákali. Samozřejmě v případě, pokud někoho kabelkou majznu po hlavě, tak je jasný, že to odsede jako první mod. Tak, to by bylo k tomu. Popisky a tak dále, informace ještě o updateu budete mít po případě dole pod videem. Přátelé, já se s váma loučím. Příště si dáme. Nedám, já vám to neřeknu. Neřeknu to, nebudu to říkat. Mějte se hezky a u dalšího videa. Čaj. Eco, eco.